Já jsem Johnny. Čus, já jsem Ovča. A jdeme do logosování. Tady máme skupiny A, B, C, D. Tak, Ovčo, můžeš začít. No. Tady máme všechny týmy v jedné skupině. Víme všech 20 týmů, které se přihlásili. Přikrujeme. Samozřejmě myslíš misku. Jsem řekl. Tak. Všechny týmy opravdu pečlivě zamýšláme. Nebudu se dívat. Ukáž, já se nekoukáš. No, jeden vypadl. No, tak už můžeš losovat. Utěrku dáme přes misku. Tak a losování může začít. Prvním týmem do skupiny A bude tým Rychlá rota. Výborně, výborně. Do skupiny B se jako první zařadí to má to na Polož to na tu zem, já si to tam natočit. Dělej losu. Má to na prdeli, ano. Do skupiny C Luzi, MG, Vandalič a Tovasu. Ano. Skupina D. Pas. Jen tak dál. Jen tak. Dělej. Pas. Ještě jsme tu neměli největší favority. Nervní gumítky. No, do skupiny A. S rychlou rotou bude do skupiny Speed is Problem. Takže... Tak ho si dál. Skvělý bratrství, obratří. Další Noob Pova. Ano. Dej tam na to na klubu točit pane. Skupiny C. Od hůlkaři, ano. Má skvělou skupinu. Ještě bych k něm přibyl Janek. Skupiny D. Zelená broučí larva, ano. Lobo s týmem. Bůhej! To bude. Tak je to mluv. Já pozoruju, ale natočím. Je to mluv, dělej. Total lamy. Totální lamy do skupiny A. Marky? To jsou lamy. To jsou lamy. Tak jdeme dál. A Interaction. No, ta to skupina. Vypadá moc krásně. On tam teďka nevyrosil z sebe, vole. No. Ránská. Asi moment. Jo? Asi a mamo. Šanci. To je mi těžký. Evan Boy is choice. Já. Ještě jednou to zopakuj, prosím. Ty vole, ty jsi to napsal ne, nebo já nevím, no, prostě tady ty. No. Bo zatím mám to losujeme. Dalším. Stars. Hvězdy. No, skupina A. Teď by to chtělo vymaštěné hlavy. Ne. Super Heroes. Ano, tak to je poměrně silná skupina. Ano. Takže kdo patří bude do skupiny C? D, N, B. Addict. No, výborně. To zatím si nebylo co hlavně jedno. No. Nic moc tým. Nic moc tým do skupiny D. Takže už víme, že Janek s Ovcou jsme utkali v skupině. Ano, ty se potkaš. Já půjdu do Dčka určitě. A ty půjdeš do Bčka. Illusion Pictures. Do skupiny A. Skupina A. Hej, vole, jsem prdeli. Tak tohle to poměrně začíná být jako... Hustý. Začíná být opravdu hustý.
ať tam jdete. Vymažte. Super. To je bomba. Jo, no. A už poslední tým teda tím pádem zbývá NSM. Never say never. Ano. Tak, teďka ještě jednou takhle projedu skupiny, abyste věděli. Já ještě skvělý kameraman, ale můžu jen doporučit. Tak, tohle byly všechny 4 skupiny a my dva se s vámi loučíme. Ahoj.